Derby jail. V dřívějších dobách želářem. Old and young. Muži, ženy. Stealing a sheep, stealing a cow, shop breaking, house breaking, burglary. Za které bylo možno uložit trest smrti. I've seen a ghost in this corridor. A budeme pod ním. Jsem tady teď sama, je to skvělý. Oni se fakt sami od sebe hejvali. These guys in here, 1756, were frightened of ghosts. Cože? When you started talking, I felt someone touch me. You won't be the first. To mi ani neříkej. Zdravím všechny u novýho videa, máme tady třetí video z téhle série a tentokrát zase za začátku by jsem dala, aby kluci hádali, kam vlastně jakoby pojedem, nebo půjdeme, kam vlastně už míříme. Poměrně za chvilku jsme vlastně v tom městě, ale kluci pořád ještě neví, takže jsem zvědavá, jestli to uhádnete dneska tak rychle jako včera. To se bojím, protože jsme měli prostor na toto hledat, ale líbí se mi tam na tam věžička. To ani nevím, že tam nějaká je. Sakra. Kdyby včera byl postel, tak já bych dneska dělala nějakou kryptu nebo něco podobného. Nějaký podzemí, no? Nebo hrát? Úplně to není ono, pořád. Já nevím, jak bych vám napověděla, ale nejsou tam okna, úplně. Je tam takový pozemek vedle toho, kde vlastně něco dělali lidem. Něco špatného? No, jakoby... Mučili, jo, no. Nebo je tam obě. No. Dobře. A kde by asi takovýhle pozemek mohl být u čeho? Už by to bylo. Základky. To už to není základku, no, ne? To úplně ne, ale... Márnice nějaká, něco podobného. Ne, do Márnice nejde. Je to s tím taky spojený. Dobře. Ale... Věznice. Jo, něco takového. Ale dřív to nebyla to věznice, je to vlastně vazba, kde byly ty lidi ve vazbě a potom vlastně oni šli a... Jo. Takže mě tam drželi v tu dobu, takže taková věznice středověka. Tak to je ústý. Doufám, to nebude žádný mučící nástroj. Darby J. Spadl kečup. Já jsem si to nikdy udělal. Co je divný, ne? Já bylo jsem to, nevím. Bylo to na kraji? Ne, já nevím. Asi to jo, ne. To je divný. Darby Jail byl v dřívějších dobách želářem, který stál na Friargate v letech 1756 až 1846. Anyway, so here we are, Derby Jail. This was the county jail. So any crime committed in Derbyshire, you ended up being brought here, but only until the trial. This was not a prison, it's a jail. Yeah, so we kept here for possibly 3 months until the trial, and then punishment. Palm of your hand with a letter T, the thief. We're in just a tiny bit of it. As I said, it goes, still goes through the wall. The cells are still through the wall there. So it's three times as long and four stories high. It's because it serviced the whole of Derbyshire. All that's in here is original. I mean, for years it was a nightclub and they were allowed. Nightclub? Oh yeah. No. Oh yeah. And they were allowed to knock all the doors out, the doorways out, knock from one prison. This was a prison cell. Okay. This was, the bar was a prison cell. Oh. All the doors are original, 1756. Cely byly velmi tmavé a malé. A v jedné celé se muselo tísnit až 6 lidí. Muži, ženy, tak prostě starší nějaký lidé. A z toho důvodu hodně z nich podlehlo nemocem, vraždám anebo sebevraždám. Proběhlo zde celkem 56 obětí na základě známého anglického krvavého kodexu. A tento zákoník vlastně jmenoval více než 200 trestných činů, za které bylo možno uložit trest smrti. Stealing a sheep, stealing a cow, shop breaking, house breaking, burglary, setting fire to haystacks. Four men hanged in front of this building, 1817, for setting fire to one haystack in Derbyshire. The last rebellion in England and the last beheading with an axe in Great Britain in front of this building. Poslední poprava v Derby Jail proběhla 16. července 1907. 1907 tam je. Byl to William Slack za vraždu Lucy Wilsonové. Kvůli téhle historii říká, že v Derby Jail pořád je nějaká temná energie právě z toho důvodu, co se tam dělo.
začneme asi. Natáčím všechno. Jo. Zdravím všechny duše, které jsou tady s náma. Slyšeli jsme teď celou historii a o vás všech, co se tady možná ještě nacházíte. Jsme sem přišli, aby jsme se s váma popovídali, zjistili, kdo jste, kdo se tady nachází stále a zjistili něco ještě o vás víc. Na to máme vlastně jako různé přístroje, které dneska budeme používat. Přesně s váma bychom chtěli komunikovat. Tady už jsem dala dvě také svítilny, určitě je znáte. Pokud poklepete na jednu z nich, tak oni se rozsvítí. Tím bychom mohli komunikovat. Například tohle by mohlo být ano a tahle ta ne. Ještě teda než začneme, tak bych se chtěla představit. Moje jméno je Aneta. Moje jméno je Vanessa. Moje jméno je Tonda. Moje jméno je Dominik. Takže bychom byli rádi, kdybyste se vy potom představili nám. Hi everyone, we are here to talk to you through these devices, but we will speak in our language, so I hope you will understand us and will use the devices to communicate with us. So please, if you are here, can you light up one of these flashlights? Torches. One of them or both, it's up to you, if you understand us. We will give you some time, so no rush. We can introduce ourselves. So my name is Aneta. My name is Vanessa. My name is Anton. I am Dominik, and we would like to find out something about you, if you give us the opportunity. Orb tady letěl, myslím. Smrím takhle ke mně, přišlo mi, že jo. Ale víš, co říkal, že oni neudělají to, když to přesně chcem. Existují vlastně důkazy, že už v té době v Darby Jail se ty vězňové báli těch duchů, kteří pronásledovali tuto vazbu. All over these doors is graffiti from the prisoners that scratched their last messages and witch marks. These guys in here from 1756 were frightened of ghosts, evil spirits. So they would scratch witch marks on the doors to stop evil spirits coming into this building. And they were called Marian marks, Mary, Mother of Jesus. And it's a double V. Yep. And circles. They believed that evil spirits were stupid. And if an evil spirit got into a circle, there's no corners for it to hide. Yeah. And this is nonsense. This wasn't nonsense to them. They believed it. Look at this, guys. And look at the quality of their writing. These are supposedly illiterate people. A double V, double V, circles, mermaid. And then if you want a really good double V. Wow. And then this door. Oh, okay. A very special door here. But not only have we got double Vs, all over it we've got handprints. Left hand prints with a date and then initials on. Basically the left hand is the sinister hand. Latin for left is sinister. If you were accused of witchcraft and they wanted to prove you were a witch, if you were left-handed, that was it. You will find left-hand prints with the evil eye on pyramids in Egypt. And you know what it means? Same thing. Keep out. Yeah, when you started talking, I felt someone touch me. You won't be the first. Chtěla vlastně jako říct, protože jsem neměla tu příležitost, jak jsme se dívali tam na ty dveře. Prostě to bylo jak kdyby, já nevím, já jsem stála, že jo, jako to. A to bylo jako kdyby takhle by udělala ta moje mikina, prostě takhle jako přejela mi jako po kůži. A teď, tak jsem to pak takhle zkoušela všemožně, že jako je velká, tak ona se mi prostě nedotkne jako toho. To prostě se musí někdo takhle popřít a takhle jako by přejet, aby jako se mě dotkla, že jo. Well, this is how it happens. It's not when you're asking it to happen. Yeah. It's not when you say, will you do something? Will you throw something? Will you move something? Will you touch me? Will you make? No, it's when we're talking. Takže já jsem dám další přístroj. Tento další přístroj je vlastně hraje hudbu, takže pokud budete chtít, tak před něj takhle můžete přijít a on začne hrát. Můžete to prosím zkusit pro nás? Já si můžu zkusit jít. Já se bojím mít úplně, já mám z toho taky špatný pocit. Já jsem asi blízko těch dveří, jsem jasná. Někdo cítí v těch celách vůni květin, někdo zase pociťuje takové zvláštní emoce, které jim ale nepatří. Wow. Jump scare. People have problems with this one. This door closes on its own.
Okay. And it's impossible. Just try push it. Well, push it. It hardly can close, even if it's windy. It cannot close on its own. It's impossible. And it does. And people smell roses in here. Zapnu vám další přístroj, jestli to pro vás bude jednodušší, tenhle ten. Do něj vlastně můžete vybrat tam nějaké slovo a něco nám říct, co chcete. Pokud se můžete třeba představit, není to hned, ani ty baterky, to už vám dlouho nestaví, to se tak nerozsvítila ani jedna. Většinou je to jako instantní, to je prostě jako takhle. Jakmile ani to jim to nemusí říkat, jim to udělej, ne. Zároveň to dokazuje, že to ono, že to funguje, jako kdykoliv se to rozsvítí, tak to není prostě chyba. To je ono, máš pravdu. No, svítí. Fakt? Jo, svítila se. Moc děkujeme. Už jste na to přišli, jak to funguje. Můžete ji teď vypnout, zasnout ji opět, aby jsme mohli komunikovat dál. Jsem byla sraně, že to udělali, když jsme se nedívali, byli jsme zároveň, že jo. Jako většinou ta aktivita je lepší, když je zasnuto. Co to řeklo? Money Church. Víte, co je sranda? První naše místo, byli jsme, kde bylo to spojené s penězma. Jo? Druhý naše místo, byl kostel. To je jako Money a Church. Říkám, první naše místo bylo spojené s penězma. A druhý místo byl kostel. Aha. Trošku jsme tady teď zasli. Myslíte si, že byste teď mohli... Je to už... Ne, není to zaslí. Je to zaslí asi. Posvít na nás. Je? Asi je? No to bylo tak lehce. Dobře, děkujeme. Rozumíte nám právě teď? Pokud ano, můžete dále to stříbrný teď rozsvítit. Jestli rozumíte tomu, co říkáme. Plně do toho vložit co nejvíce energie můžete, prosím. Jo, obliklo to. Tak moc děkujeme, to jsme rádi, že nám rozumíte. Kdybyste mohli přes ten přístroj, který mám teda tady, říct například vaše jméno, aby jsme věděli, s kým se dneska bavíme. Rádi bychom ho znali, aby jsme vás mohli oslovovat. Takže prosím, určitě řekněte sem své jméno. To mi přijde divnější ještě než před těma dnama předtím, reálně. Pozor, hurt. Jakože, co s tím souvisí? Můžete teď úplně zasnout obě svítilny, abychom mohli pokračovat v komunikaci, prosím. A tohle vždycky dokazuje, že prostě je to real, jakmile, jako víš, že jak najednou tady to trvá. Jo. Někde je to instantní. Ale už, vždycky, když se jako moc nedívám s kamerou, tak se to... Moc děkujeme, skvěle. Zeptáme se, tyto publiko, zeptáme se na první otázku. Zemřeli jste na tomhle místě? Fallen. Hurt a fallen. Jakože by zemřel na pád. Bavíte se o vaší smrti? Ten Robert si, nevím, Jenkins sloužil v Royal Air Force a myslím, že byl sestřelný. Jak to, že je hodně zase slově spojený s místem, jako mohlo s námi taky něco jít, co? Můžete nám třeba říct, kolik vás tady je, nebo kolik právě okolo nás vás je? Nějaké číslo? Ne. Z jakého důvodu nám to nemůžete říct? Nedokážete to spočítat, anebo nechcete? Zase můžete odpovídat přes tenhle přístroj. Zdraví nás někdo, hi. Taky zdravíme. Můžete nám říct, kdo nás právě teď zdraví? Můžete říct své jméno do tady toho přístroje, co držím v ruce? Chcete zkusit jiné přístroje? Vás právě neslyšíme, jedině bychom mohli vyndat jeden přístroj, kdyby jsme snad vás mohli slyšet, takže pokud chcete, aby jsme ten přístroj vyndali, můžete zasnout to červený, nebo je nějakoliv hádka, argy. Třeba, že se hádne, kdo s náma bude komunikovat, nebo jako... Please to meet you. My vás taky rádi poznáváme. Můžete nám říct své jméno? Můžete říct své jméno, prosím? Já jsem někdo. To je, kdyby se někdo šel. Něco to říkalo, ale já jsem jako absolutně věc jsem byla trošku zmatená z toho. Tak mi to ještě zapneme jednou, my jsme si mysleli, že jsem někdo šel. Je tam někdo nebo ne? Já jsem pocit, že jsem něco slyšel, jako šeptem, ale myslím si, že jste. Pořád tady, ne? Ty jo, to jsem se všimla, že tady pořád něco jste. Tak můžeme?
Goodbye, nechtějí nás. Ještě nejde. Ještě nejdeme. Chceme tu s váma zůstat, co nejde, ale nejde. Vyjde se nahoře. Můžete nám říct své jméno sem? Ještě jednou můžete zopakovat? Co to říká? Fakt nevím. Já se omlouvám, vám rozumíme. Rozuměl jste to mě? Co? Der. To. Se mi rozumím. Není tomu moc rozumím. Jestli je někdo tady, můžete přijít k tomuhle přístroji a vložit takhle do něj energii, jako to dělám teď já? Benjamin. Tento debil? Tento debil? A přece on říkal, že nějaký tady je, nebo... Osoba, která čekala na obvinění, strávila vlastně svoji nějakou poslední noc v odsouzené místnosti. Condemned cell where you spent your last night. And this room, of course, has no window, no escape. A room where no light can enter. Old and young, male or female, sane or insane, were put in the same cells together. A lidé se tam spíše často obvinili sami, nebo spáchali prostě vraždu, než aby vlastně byli obvinění před zraky všech lidí na veřejnosti. Tato místnost vlastně dříve byla dějištěm dvojnásobné dvou bratrů. And we've got two brothers, John and Benjamin Jones, and one of their ghosts is still around to this day. Kteří měli právě být popraveni hned ten druhý den. It really was a place of terror. Zkusíme to posunout někam dál. Benjamine, můžete přijít tady tomuhle přístroji a rozsvítit ho, prosím? Vložit do něj svoji energii? Můžete to pro nás udělat? Smell. Smell. Tady, celé. Jo, jo. Počkej, tak jo. Dobře. Když se... Aha. Můžete si sem sednout někde, prosím, a dotknout se toho. To tady jsou ty řetězy, ne? Já mě napadlo, že tam nasměruju tohleto. Vy. Můžete před to přijít, nebo si něčeho tam dotknout, pokud jste v té celé. Chci se snad ještě tyhle ty ruce, ručky. Podpořit tu aktivitu. Nic nevidím, kdy to držíš. Jo, dále. Tak pojď. Proč se bojíš? Akorát já na to nevidím úplně, já si budu muset jít před váma, nebo nevím. Ty nám to problikla? Jo. Já se to nevím, zrovna nenatáčá, když jsem byla za váma. Víš, čekáš, že tady něco bude? Ne, vždycky jako to zase ty duše vydávají nějakou energii, no. Jako... Pojď se. Můžeme. Zkus válně u výškova tady. Jo, u toho natále. Ne, u tady to. Tady to je to přece dole. Prý u tady toho nepána. Probliklo? Probliklo? Jak je možný, že vždycky, když najednou vypnu kameru, nebo vypnu kameru, já jsem byla za tebou, prostě jsem to neviděla. Vždycky, když to, tak to není vidět. To není možný ani. Oni prostě nechtějí, aby to bylo jako zachycený. A teď jsem za tebou, jestli to problikne, tak já už fakt jako ne. Zatím nic. Zkusit to vzít ty. Zatím nic. Počkej, co to něco typlo? Já jsem je zašel, učím. Dobře, nebo tam tuď. Nebo tam nic. No dobrý, tak nic, nebo tam tuď. Can we keep talking? My bychom rádi s váma se bavili, jenom bychom byli rádi, kdybyste používali naše přístroje, aby jsme vlastně rozuměli, co nám například chcete říct. Počkej. Si děláš srandu. Víte, co to právě teď řeklo? No. Ona křičí. She shouts. Víte, kde to bylo? Jo. To naše první video tady.
Ostrich Inn. No ale chápete, že zatím jako všechno... Jako ze včerejška i... Teď to probliklo. Doufám, že to tam bylo vidět. Probliklo to sem. Zase, když jsi to otočila, prostě jakmile je to není na kameře, tak to problikne. To je fakt jako neuvěřitelné. Jo, probliklo to. Můžete to ještě probliknout jednou? Běž k tamtý postavě, co se ti nelíbí. Tady to. Tady to, to je fakt... Tak ní se fakt... Pojď. Čekají svůj strach. To je hrozný. Já se fakt... Ej, ona mě kouká přes ty vlasy. Ježíš. Se nemusíš úplně za něj. Nic. Ježišmarja. Co? Už jsme nekoukali, že tady. Ježiš, to je, ale mě fakt přijde lidský oči, fakt. Jsi tam vzadu? Nic. Já si vyměním baterku. Ježiš, jsi já jsem lekla. A já? Pocíra. Kde je? Jsem to já. No to bylo, pocíra. No, to jsem slyšel. Návštěvníci slýchávají nevysvětlitelné zvuky kroků, chrastění řetězů, klepání a hlasy. Lidé tam vlastně taky vydávají nějaké postavy. I've seen a ghost in this corridor. This is a cut-out window that we could put in as a nightclub. I was in there on the phone, 20 past 3 on a Friday afternoon, broad daylight, when a figure glided past here. I was looking full-on suddenly to a guy from Derby Council. It was grey. It wasn't male, it wasn't female, it wasn't clothed, it was that shape. And it was a dense grey haze, person shaped. Mm. I couldn't see through it, and I saw it for as long as it took for it to do this. Mm. And then I lost it because of the corner here. Yeah. Then I said to the guy, Derek, I've just seen a ghost. I said, just a minute, let me put reality in here. So, someone's just come in. We're not open, but someone's come in. So I went round to the front, stuck my head around the corner, and looked down into this corridor, expecting to see something. Yeah. And there wasn't. Then, the hair on the back of my neck stood up. And I went back in, and I said, Darren, I hope you don't mind, but I may stay on the phone a bit longer than we'd anticipated. He said, what do you mean, Richard? I said, I'll tell you what I mean, mate. When I put this phone down, I'm on my own. With what's just come in. It's the only ghost I've ever seen. In all of my 30 years of this, it's the only ghost I've seen. I've heard a ghost, I've travelled with a ghost, but I've only ever seen one. Můžete prosím, pokud tady s náma někdo je, nebo kdo tady s náma je, můžete ukázat těmito virgulemi, kde se právě nacházíte? Skrýknu. Tak jsi to zkusit ty? Můžu, no. Tak jo, můžete mi prosím ukázat, kde právě teď stojíte? Nasměrujte to tam. Nechceš pojít. Taky si říkám, když mě to nešlo. Ježíš, pozor, někdy to fakt lítá. Já takže... vím, čím to je prostě, Vanes, vždycky to jako u ní funguje, jako. Držíš stejně jak já? Jo. Jak to děláš? Nijak, prostě ono se to samo hejbe. To není tím, no, že... Ale většinou, že fakt třeba na mě to působí víc než na své, na někoho víc, na někoho víc. Tak teď mi to prosím narovnejte. Chápeš to? Narovnejte mi to prosím, ještě trošičku k sobě mi to dejte. Víš, ona ještě, abyste to vyrovnali, děkuju. What? Prosím vyrovnat. A teď můžete ukázat, kde právě teď stojíte. Nasměrujte to tam, aby jsme viděli, kde jste. Zas to jde tam. Podle mě. Podle mě to jde zase doprava od u tebe, jako z tvýho prava. Jo, úplně ty, teď úplně cítím, jak to někdo táhne doprava. Tak jo. Budeme dávat už otázky, nebo ne? Stojíte v téhletý místnosti, můžete nám dát nějaké znamení, ať už přes to, přes ten přístroj, co mám v kapse, nebo přes něco jiného, zda tam jste? Počkej, teď se pohybou asi. Jo. Jdou k vám. Na to jdu, hej, zase na to jdu. Ježiš. Ježiši. Tak se zeptej. No co? Ukažte mi, kde jste. Kde stojíte? Prosím. Cítíš jako, že jste? Pohle se. Co to dajte zkusit? Přijde, že se ti to jako hejblo před chvilkou. Trošku jo. Malinko.
Můžu se vás zeptat, kde momentálně stojíte? Po případě, jakým směrem se k vám máme pohybovat? Ukažte prosím s nima na sebe. Ještě jednou, já vím, že už to říkáme po několikáté, ale pokud byste mohli teď na sebe ukázat. Já nevím, vždycky na mě to taky nepůsobí tolik, jakože vždycky u mě to jde hrozně stěžka. Pozor. I remember you. I remember you. Chápeš to, to je... I remember you. Oh, jože. První den. Nebo druhý. Spíš u Tondy. Můžete překřížit tyhle tyčky, pokud jste s náma přišli z kostela, ze včerejška? No. No. A sakra, ok. Já jsem si říkala, že je divný, že to říká pořád. To začalo to tím kostelem, jestli jste se všimli. Můžete je zpátky narovnat? Cítíš, jak se to pohybuje samo? Jo. Zpátky je prosím narovnejte. Ať jsou od sebe třeba. My jsme se mohli ptát znovu. To jde samo. Pomalu. Admire. Oni tě obdivují. A není to ta 16letá třeba? No jo, ale proč to říká jako... Já se vám chci, guys, předem omluvit za ten kostel. Nikdy jsem tak nemyslel, nechtěl jsem zrušit kostel. Omluvám se. Tady jsi nic neudělal vůbec, jako... Já totiž kostely obrovsky obdivuju. Jako to, že jako ty jsem říkal z kostela, to přišlo s náma. Já přemýšlím, na co se právě jako zeptat. Feel, pocit. No tak ty jsi to cítil včera, že? Jo. Mm-hmm. Nejste náhodou ten letec, co lítal ve druhé světové válce z Royal Air Force? Pokud ano, překřižte to. Překřížilo se to. Já o tom jsme se včera bavili, na to jsem se ptal já. Vás poprosím, jestli to dáte zpátky do roviny, aby byli zpátky rovni. Já mám další otázku na vás. Děkuji mnohokrát. Crazy. Počkáte, se podívám. Nelítal jste na... Ava. Vyloženě to řeklo Ava, to bylo včera. Ava, to je taková. Ava, Ava. Cívera. Nelítal jste náhodou na stroji Spitfire, popřípadně nějaký podobný typ stroje, který se... Tak to byl obrázku celkově ten bombardér, jaké nevky to bylo. Pokud to byla stíhačka, tak poprosím vás, abyste překřížil. A pokud ne, tak od sebe. Všimejte si toho, že jakmile nepoložíš, jak položíš otázku, tak vždycky to až teprve ti odpoví. Tak jo, děkuju mnohokrát. Pokud jste lítal na stíhačce, já mám na vás asi poslední dotaz. Byl jste sestřelen? Jestli jste zemřel teda nepřirozenou smrtí, jakože vás třeba sestřelen, tak poprosím, abyste to překřížil. Nevěřím tomu. Že ho sestřelen. Já bych poměla otázku. Tak jo, děkuju mnohokrát. Můžete prosím narovnat? Chtěla bych se vás zeptat, potvrdit si to jenom. Pronásledovali jste nás nebo Tondu, protože ho obdivujete? Pokud ano, dejte je co nejvíc od sebe. Nebo jestli se nebaví se mnou, tak můžeš mu to říct. Co ty? Tak jo, mám stejnou otázku, jako měla Anny. Pokud nás obdivujete a šli jste s náma... Tebe. Mistake. Ano, říkám, tebe. Tak po případě mě, ok. A můžete dát prosím od sebe? Všim se, že začínají... Co to je? A co nejvíc, jestli můžu poprosit? Ať je to pro nás co nejvíc viditelný. Ještě trošku se prosím snažte. Ještě malinké kousíček, já vím, že to je náročný. Jako jsou od sebe. Je to od sebe, ano. Hmm. Jako když si vezmeš, tak on to vždycky dal malinko jakoby přes sebe. Děkuju mnohokrát, jste úplně skvělý. Děkuju, vážím se toho. Tak co ty na to říkáš? Klidně to můžeš to... přestat, už ať to nedržíš. Šli jakoby s námi, ale kvůli Tondovi. Jo. No ale víš, co je sranda, že jsme vlastně jakoby na jiném úplně místě a nekomunikujeme s duchama tady, ale prostě s někým, kdo s námi přišel. Jo. Což jako... Je šílený. Sluchátka? Ne, já nechci sluchátka. No to není. Sorry. Ne, stačilo nám to. To je nejhorší věc, která existuje. Bude vám někdy na chvilku ven? Nevadí. Cože? Počkej. Což ti je takovýho? Shh, listen. Řekl, tak počkat. Posloucháme, můžete udělat zvuk nebo něco?
Děkujem, že sledujete tyto videa. Holky to dělají moc skvěle. Nevím, kde vás mám. Děkujem. A, takže koukejte dál. Domča si tam hraje z... rychlovarnou pondicí. Dobře. Každý děláme to, co umíme. Co děláš? Co? Já si povídám s lidma zrovna. Kino. To je jediné, co umím, takže... No, koukejte tak... si dál. Koukejte dál. A... Kupujte, když teď nemůžete kupovat merch, ale protože... pokud jste nestihli. Kofin rakev. Kofin? Jo. Kluci, já jsem to nevypnul. Ježiš, je tady někde rakev? Ty já nevím. Ne, asi ne. Rakev jsem neměl, tak si pamatlo. Tahle je rakev. Oh shit, jde. Já jsem jí měla vložně takové v periferním vidění. Jste tady, nacházíte se tady. Jestli mi kámo nelíbíš, jestli na mě šáhneš, tak se asi... Se nic. Můžete na to sáhnout, probliknout to třeba na to druhý? A je tady větší zima, všimnete, jako cítíte to tady, že to? A předtím tady probliklo, no. A tohle byla celá. No. Vždycky je to takový jako hrozně chvilkový, že to poučit teď. A to tohle nebylo, tady to probliklo. A moje kamera to není, mobil taky ne. No já. Zajímavý. Máš pocity? No, hrozně smíšený povrat. Když si vezmu, že ty virgula jsem fakt nějakým způsobem nějakým neovlivňoval ani nic. A oni se fakt sami od sebe hejmali. Je to nejenom zajímavý, co? Když to člověk taky vidí ve videích nebo to, ale jakmile... Je to extrémně creepy a zvláštní. Teď, kdyby si se mě zeptala na to, na kolik vlastně na to věřím, tak by se určitě řekl vyšší číslo. No jo. Pořádně dostává Enmeyer, takže... To, že to řeklo i Ava a prostě vlastně všechno, co to ale vůbec s náma nekomunikují, ty, co tam vlastně jako jsou, nebo tam ty je blokujou, no. To je další věc. Protože tam bylo, že mezi sebou jako zápasí, no, něco v tom smyslu. Měli hádka. Jo. Když hezky ukázat, ano. Jak ji říkám pořád, je to strašně příjemné. Hezky se v tom dneska spalo. A pokud chcete lomit duchy... A dneska jsme tam spali všichni. Tak lidi, my jsme to předtím neřekli, jo, ale my jsme v tom kostele nakonec nespali. A spali jsme všichni v autě, takže dnešní noc byla fakt skvělá. A já jsem se vyspala teda nejvíc, protože jsem měla nejlepší místo než všichni ostatní, ale... Já jsem taky spal dobře, jakože nestěžoval jsem si. Byť teda jsem ráno nemohl chybat kolenama a nohama, ale dobré. Já samozřejmě tak. Jo. To bychom mohli vložit počku. Hlavně tu ne. Jdete? Ještě chvíličku. Pořád, že svítí tamto a tady nic. Je to na chvilku, počkej. Takže lidi, jsem tady teď sama, je to skvělý. Já se na chvilku sednu, abych si sedla sem. Sajra šla teď na záchod. Který tady je a já půjdu sem, tak jo, doufám, že to natáčí. No? Co když jsme se zvlášli najít, co jsem právě jednou? To na chvilku. Tady. Tady. Tak já šla ven. Myslím, že vás slyším venku. Já jsem šla sama předtím a jakmile jsem vypla kameru, tak to začalo blikat a potom už to neblikalo, že jsem ji zapla. Lidi, tak je právě teď 21.54. Ostatní chtěli jít teda na večeři, aby jsme si dali nějakou pauzu, třeba že potom bude aktivita lepší, takže to jdeme teď udělat a pak se vlastně vrátíme a budeme v tom pokračovat, v tom vyšetřování. Já nejdu poslední ani. Ale nevím, jestli... Ah, Ježiši Maria! Ježiši! Ono se to hejmu? Ale není posunutý? Je posunutý nebo není? Já jsem teď úplně z toho zmatená. Tak
jo lidi, vrátili jsme se sem po večeři. Všichni jsou fresh, že ano. Rekordní přestávka proběhla. A teď vlastně uděláme rovnou první takovou challenge. A to by bylo to, že půjdeme pouze na tuhletu kameru a půjdeme po tmě. Takže cokoliv, co teď uvidíte, mezi klíče nebo jsi dělal v kapse? Já mám klíče u sebe. A dělal jsi v kapse takhle? Já nevím. Že bylo slyšet, jak já nevím, jak klíče, kdyby zachrastili. Nemám vůbec nic u sebe. Co teď uvidíte? No to je jedno. Vy sice nás uvidíte, protože budeme mít zaplý night vision, ale my vlastně vidíme černo okolo sebe, takže si to zkuste představit, ale jenom. Ale to došlo. Takhle, jsem si tady nastavovala tu kameru na noční vidění, jenže jsem zjistila, že já tam mám prostě paměťovku, která je fakt malá a už na ní můžu natáčet jenom 11 minut záznamu, což prostě by nevystačilo na to, jak jsme chtěli jako tady být pod mě celou dobu teď. Let's go. Ty vado. Tady jsme měli špíně sednout. Já ani nevím, jako, jak si zamřu. To se asi úplně jako... Já bych to úplně nezavíral. Takhle. Takhle, aby to drželo. Tak asi můžeš pustit. Zapíjím. Tak dobrý. Kam to dáme? Ježiš, já jsem se lekla toho malého kluka už. Takže jsem tady tam? Počkej, no, pohoď to lekla sem. A teď ten reset, klikni. Víc. Počkej, a teď. To seš ty? Nevím, já asi ne. To nejseš ty. Dobrý, tak už to asi ne. Super. Nebo já nevím, tady je židle, ale ty až... Ne, to... Ty budem tady, jo. Zdravím všechny duše, které jsou tady s námi momentálně přítomní. Ale počkej, takhle jako... Jo, vidíš, ty to přestalo na chvilku. Já jsem Tonda, už jsme se spolu bavili, pravděpodobně si stejně předtím zaznamenali. To mě zapří. To nemůže být tady židlo, že ne? Ne, a teď nic? Chtěl jsem vás teďko poprosit, pokud tady s námi jste. Ježiš, to jsem já. Abyste se dostali tam do toho zařízení, nebo když se k němu přiblížíte. Ježiši Maria. Tak nám to asi dá najevo pomocí blikacích senzorů, že tu s námi jste. Tak já to dám trošku dál, ne? Jestliže tady jste s námi, tak klidně se můžete to dotknout. Jako trošku mi to začíná znervozňovat. A ty to přestalo? Ještě to můžeš možná ukázat, tak, jak. Já to ještě ukážu názorně, když se pozornou přiblížíte. Tak to začne dělat takovýhle zvuk, jo? Super. Je opravdu, já nechciš k tomu klukovi, pane bože. To si můžeš sednout. Cítit? Necítíš třeba ty růže? Růže teda necítím, ale... Můžete mluvit i přes tohle, ten přístroj, co mám na sobě. Nesním se úplně příjemně. Ne. Co si budem? Není to úplně 100% feel? Lidi, fakt jsme tady teď... Si to má zajímavý feel. To jo, my jsme tady teď potně. Hi guys, I'm Anthony. I'm from Czech Republic. If you still here, I have probably question or... Můžete udělat nějaký zvuk, jestli jste s náma v této celé? My budeme chvíli sticha. If you want to communicate with us, you can touch the this thing. If you get closer, we can see on the display the color spectrum. I don't know how to say it in English, but... In my opinion, it's a great opportunity to discover something more of your story. Ježiš, ten kluk vedle mě tady. Říkáma. Dvě ženy zde. Pokud je tady s náma teda nějaká žena, můžete přijít tomu přístroji, co je tam na zemi? Je tady s námi teď někdo? Rozsvítit, aby to začalo hrát? Zatím nic. No zatím se nikdo neděl. Jsi nějak klepeš? Jo. Milé duše, pokud tu tady vážně s námi jste, máte zájem s námi komunikovat. Budeme vám rádi, když k nám přijdete. Ale těm to nic jako neříká. Jako no... Já právě nevím, jestli oni se nesoustředí třeba na ně vedle, ale spíš mě úplně znervozně, jak je tam vedle slyším. Ano, může do toho svý energii, tak budeme moc rádi. Má tady taky bezpečnostní kamer. Mabel. Mabel. Počkej, nebyl Mabel v tom kostele? To vedle něj i leží jeho manželka Mabel. Přetáhne tam přístroj, takhle. Tak ne, ono to asi nemá takovýhle dosah. No to má fakt krásný. Ty jsi to předtím něco dělala. To je pravda, viď? Jsem tak zase úplně, počkej, já zkusím. Nebo s námi nechcete komunikovat? Jaký to má? Počkej, teď jsem tady a teď jsem předtím byla. Jo, tak tady.
už jsem si myslel, že to je. Počkej, Red Hair to ještě předtím řekl, jak to, že nám neřekl Red Hair? Ježiš, to bude dělat, já jsem se strašil, jako. Kat, včera nám to řekl Kat. Počkej, to jsi ty, jak to, že to... Já nevím, ty byl daleko. Ježiš, takhle jsem, tady, prostě. A tam se nestál, jsi stál dál? Jsem stál až tady. Ten malý klub mě fakt jako děsí. Co myslíš, že tam mají nějakou aktivitu vedle? Včera bylo Kat přece. Mi to včera řekl Kat, já jsem se z toho dělala srandu, že haha. Oni mi říkají, kdy mám prostě střihnout. Jo, jo. Kat. Mi říkají, kdy mám střihat. Prostě. Každopádně asi duše, které tady jsou s námi, tak asi nemají úplně zájem. Guess where I am. Guess where I am. Ale nějakou nápovědu? Vzhledem tomu, kde nechceme podrážit vůbec, tak asi necháme. Asi jo. Leave this place. Leave this place? Jo. Jsi se podíval okolo. Každopádně děkujeme, duše. I když nemáte zájem, tak i tak vám děkujeme. Já nevím, ale spíš přemýšlím... Thompson. Thompson? Jako za zbraň? Thompson. Dobře, no. Tak jo. Tak jo, tak asi jen. It's Halloween, not this Halloween, year before. At the end of all the events I was doing for that day, I invited people to come back to Derby Jail. I was going to do ghost stories for Halloween. And it's about 20 past 11, and a group of people here, young lady sitting there, filming what I was doing, and me sitting here with a glass of whiskey there. And I'm chatting away, telling them ghost stories, and whiskey's in that, put the glass up, and a drink of whiskey, put it back down, then I'm telling some more stories, and then this, from here, very slowly, starts to move. In fact, we didn't notice it. Didn't notice it moving. Continues on. Threw itself on the floor. Everybody, oh my God, gee, Craig, did you see that? And of course I'm, did you get that? She says, I don't know. But of course we've got CCTV up there as well, luckily. First thing, me, hang on, smash glass on the floor. I'm like, hang on, you probably know this, that, you know, if you put a pint of beer or something on a bar, it can slide, yeah? So first thing I do, it's dry, it's not that. It's not sliding on it, no. I said, right, okay, hang on, they brought me another glass. Put it there, right, come on, go. Can't do it. As it was moving, because you watch it on YouTube, but the whiskey doesn't move inside the glass at all until it does that. And the thing that really upset me was I lost my whiskey. Yeah, paranormal. And do you have the footage? Yes, it's on YouTube. Really? Oh yeah. In the front room, and three of us were facing the door, and three of us were facing the window, and I was facing the door. And, Okay, wow. Wow. Yeah. Dobrý, tak vlastně. Tak jo lidi, nacházíme se v té místnosti, kde vlastně tady se posunula ta sklenice. Padla vlastně i. Post. Myslíš, že tam to něco brání? Sám to dám. Můžete, prosím, někdo za náma přijít si sem k nám sednout a pohovořit s námi? Souhlasíte, že ano? Souhlasíme. Samozřejmě, samozřejmě, souhlasíme. Jo. Jsem to já. To asi ne. Teď mi přijde, že někdo... Andrea. Zdravíme vás, Andrea. Co kdybych to dala? Přemýšlím zase na židli, jak jsme to dávali, víš, třeba na jednom místě. Show. Let's go on. Můžete se nám klidně ukázat, jestli chcete? Jestli se nám chcete ukázat, tak do toho. Můžete nám říct, kdo tenkrát tady schodil tu sklenici a rozbil jí? Vadilo vám, že tady bylo hodně lidí z toho důvodu? Mě by zajímalo, jestli se můžeme dostat i šibenice. Myslím si, že by to taky bylo zajímavé. Jo, myslím, že tam jsou... Růže?
bude cítit kytky, že jo, v té no. Pořád to poukazuje na tamto. Je možný, že jste tam teda nic neměli, že ano? Nic se nebylo ani. Vůbec nic. Takhle. Tady bostu. My jsme u stolu. Kdybyste to nevěděli, vám to říkám, my jsme u stolu. A můžete přijít k tomu stolu za námi? Chce si přijít sednout vedle Anny, udělím tam hoze. Místo a dej tam rempot. Můžete si sednout se vedle mě, prosím? Nebo nechtěj, aby to bylo na kameře. Tady ne. No, já si myslím, že to je. Fuj, ani se mi nechce normálně napsat. A tále taky. Já to zkusím, mám. Tak jak chceš, asi no. To je normálně, můžeš takhle zastavilo jít? Tělo, jakože nechce tam jít. Ube. Já nevím, jestli se může. Já právě Vyčin. Si říkám, že jestli tam vůbec na tom může chodit. Tak tam nepůjdu, ne? Radši. Představte si prostě, jak jsme vám říkali o tom, že tady jsem bylo, že tady jako lidi jsem chodil a mě to jako nějakou, nevím, slavnost, akci, event. Představte si tisíce lidí, stojících na tomto místě. Celé rodiny se přišly podívat, jak bude popraven poslední zločinec. Lidé přivedli své děti, byly oblečené v nejlepším nedělním oblečení. Veřejná poprava byla jako fotbalový zápas nebo koncert daného dne. Reportéři té doby přišli už den předtím a zločince vyslýchali, aby získali svůj příběh. To byla šance odsouzeného přiznat se ke všem svým zločinům v naději, že Bůh vyslyší a prokáže jim milost. Srdenství. Říkalo se jim Penny Dreadfuls, nevím, jestli to vyslovuju dobře, doufám, že jo, byly vytištěny a prodávány během akce, neboli té popravy. Tohle by byl jako váš koncertní program celý o interpretovi. Jen tento právě probíhal. No, zajímavý místo. Zajímavý. Memory of Eleanor May Thompson. Thompson! Chápeš to? A on tam řekl, že dvě ženy, no. Že u nás jo. Byly. Jo, jo. To si děláš srandu. Tak to mě ten nejvíc čekoval, teď jsem fakt jako byla úplně, že co? Ono to ještě řekl, že je tam růže. Je tam no, ještě růže, ty vado. Chápeš to? Ne. Jak tohle to mě teda tady mega šokovalo. Wow. Jak to, že to řekne Thompson a ještě to, a já jsem si úplně říká random, tak si přečtu, co tady je napsaný, viď? Hmm. 1958-2013? A počkej, ale to jako... Nevím. Ale když je tady, tak nějakou spojitosti musí mít, buď to tady měla ráda, nebo něco. Měli tady to. No právě, to by asi jako... To jen tak určitě. To jen tak není, no, to je jasný. No, tak to byl zatím největší šok tady toho večera. 1756. Můžete to zavřít? Čo? Nem čo? Je, promiň. Pohodě. Že toho natočím. Ty vole! Co je? Co je? Co je? Co tam bylo? Sorry, já jsem tady děti. Co to se bojím? Vole, já nevím, jestli se bojím nebo ne. Ježiš, to si děláš. Ježiš. Já nevím, jestli se pak bojím nebo ne. Jako ta postela, ta? Já se... Fuj, tak takhle jsem se v životě ještě nalekla, že to bylo. Já jsem ho Ty vole, mi ti a to mi fakt může se pohlad, říkám, někdo. Ne. Vypadá se sám, že... OK. Takže mám být já ta odvážná. Já jdu s tebou teda. Tak na. A jakože je na stejném místě nebo jako? Já nevím. OK. Tady ta? Já tady ta? Já jako ale že ti prostě, že jsi sem vešel a přišel ti, že jsem pohla. Normálně se třesou nohy, já jsem dostala úplný šok. Jak ještě Jobče utíkat, kámo, co? Ty vado. Tak počkej, pojď se na ní podívat. Já nechci. Mně přijde jako, já nevím. Já fakt nevím, jako ale... něco nám na ní jako furt nesedí. To jo, mě přišlo... To když jsem okolo ní šla předtím, tak mi fakt přišla, kdyby mě sledovala. Hej, to je... Já chci pryč. Fuj.
No fuj, já hej, tak já jsem se fakt... Může mít pryč, ty bavu, co už. Jo, půjdem, ale já jsem měla dosáhlý fakt. Jako já jsem fakt myslela třeba, že tu jde nějaká postava, že někoho vidíš. A pak jsem se podívat doprava a tam vidím, jak se pohlo něco u tebe. Cože? Jo, ty jsi najednou jako zařval, jakože... To mi ani neříkej. Pane bože. Ale zavřel si ty dveře jenom? Jo. Tak můžeme jenom ještě dojít ten do toho, když jsme tam vůbec nebyli, jenom další zajímavou místností je místnost vražd, kde bylo dříve policejní muzeum. Special, this is the room, as I call it. Oh, that was the surgeon. We heard about it. You heard about this, yeah. 1752, in this country, they came up with the murder act, which stated that no murderer was allowed to be buried. Byla vlastně i místem, kde byly ty mrtví vězni pitváni. V domě s číslem 44 bydlel chirurg, který si vlastně mohl dělat s těmi obě vězni, co chtěl. Nothing of a skeleton at all. This used to be a police museum before that, and we had a police, full police uniform in that corner. Been there for 5 years in the same place, and one night we caught it on camera at 2:30 in the morning. It's modern police uniform. What? All of a sudden, it goes one, two, and hurls itself across this room, and we caught it on camera. Impossible. Já normálně se doteď z toho já jako taky. Přesně se vás. Já se hrozně přesnu. Ty vado. Jako jak u mě byla nějaká... Já nebo... nechci se o tom bavit. Jsi jako stín možná viděla. No. Asi, já nevím, co to bylo. Fakt to bylo něco extrémně nepříjemného. No, tak co teď? Countify. Mě se pak extrémně přesnu nohy. Já ale taky docela. Tak si se nedíkej se mnou. No ale jsem pořád tak... natáčela, já jsem ještě jako v tu chvíli, jo. Počkej, já to na chvilku radši vypnu a zase zapnu. Natočím tu chodbu a pak vy můžete rozsvítit. Okay. Tak jo, já klidně půjdu teda sama. I guess. Jako je divný, že nám přišel jako trošku divnej od začátku, jo? Mě jako děsil fakt od začátku. Fakt to nezvládám, hejzle, vole. To jsou těžký, fakt že jo. Ty hnusa. Hej, ale bych nemohla... fakt něco nesedí, ať bych ji ani neprovokala. Jo, oči. No že jo, ty oči, jak kdyby tě sledovali. Mně nesedí co? Je to kouká. Já sleduji, jestli jsem pohnul ty oči nebo ne. No tak já to zapnu. Jsi slyšela? No, já jsem teď chvíli říkala. Aha. Ty ne? Neslyšela právě, já jsem mluvila, protože lidi, já jsem teď říkala, jako jsme tady děkovali ještě teda duším, ale... Koukej tak na mě. Já jsem viděla to v oko, mě přišlo zase. Kdyby to byl horor, tak je kazamrka. No, 0:48 dámy a pánové, takže jsme tady strávili poměrně dlouhou dobu. Odcházíme a děkujeme. Tohle bylo třetí místo z pěti. Uvidíme, co se stane poslední dvě místa. My si zítra dáme den off v Manchesteru a pak... Čaute ľudia! Děkujeme za sledování, za podporu. Jste super, úplně vás zbožňujeme. Merch se určitě koupili, jste úplně skvělí. Zbožňujeme vás a pamětná spolujete na Instagramu a i holky. Mějte se krásně a uvidíme se zase za... Za týden. Za týden, pardon. Ty tak mezi odešli z toho místa, jak jsi vysmátej. Ne, Ahoj.